úkol si můžeš sám ohodnotit zelenou známkou a potom nezapomeň udělat opravu. Dnes si v pracovním sešitě na straně 18 procvičíme psaní skupin bě, pě, bě, a to ve třetím a čtvrtém úkolu. Budeme vpisovat slabiky bě, pě, bě, a potom celá slova přečteme. Ve čtvrtém úkolu, už to bude více na vás, zde musíte poznat, která skupina hlásek sem patří. Tr, pě, livý, kvě, tak, bě, žet a tak dále. Teď se na chvíli postav. Pokud uslyšíš slovo, kde se píše měkké i, tak dej ruce podél těla. A pokud uslyšíš slovo, kde je tvrdé i, tak dej ruce nahoru, jako když představuješ právě tvrdé i. Motýl, rampouchy, knihovna, slunečnice, kameny, ovocný, kamarádi, kapesník, stačí.